Co jste lidi, tam vás u nového videa. Dneska si ukážeme, jak udělat v Pods Donate, dát políčka. Podíváme se dolů, kde vidíme 3 čárky. Teda 3 tačky. Půjdeme na 4. řádek, kde uvidíme Create. Pokud se vám to načtlo, a pokud se vám nenačtla ta fotka té hry, jakože tady ta, tak musíte počkat, jinak vám to nepůjde. Pokud se vám načte, tak klikněte na ní, dejte hned to druhé. Pokud se vám to načte, tak běžte zase na 3 čárky nahoře. Běžte dolů a hledejte Paste. Pokud to najdete, tak na něj klikněte a vytvoříme pas. Já doufám, že víte, jak ho vytvořit. Tak já asi udělám, no, když někteří to neumí. Klikněme na něj. Já ho třeba pojmenuju. Asi Pods Robux. To nemusíme psát, dáme Create. Teď se vám ukázalo, že je Pods Robux. Potom na něj klikněme. Dáme 3 čárky nahoře. Dáme Sellers. Za 3 Robuxy. Dám save. Máme ho. Potom půjdu tam. A pokud chcete ještě jeden peš, takhle udělej tady ten druhý. Já si kliknu třeba na tady ten, který mám. A já si třeba kliknu ten, abych měl ještě druhý. No. A mám druhý. A teď jdeme do samotného Pods Donate. Vůbec nevím, proč to na hlas, ale to je jedno. Klikněme na tu samotnou hru. Pokud jsme v té hře, tak chvilku počkejme. Pokud se vám to nenačte. Nevím, kde to Robuxy. No. Nemám to. Dobře, tak jedná ten druhý. Podívejme se. A máme tady ty Robuxy. Vidí. Poprosím na chvilku. Plus 2 to vypadá, že má nějaké Robuxy. Tam vypadá, že má Robuxy. No, prosím.
když mám tu 5 korun, tak asi mám Robuxy nějaké, nevím. Asi, já vůbec nevím. Podívám se. Já nevím, co to znamená. Že někomu můžu rozdávat, já vůbec nevím, a to je jedno. Kolik ne, to? No, mám 0. No, lidi, mám 0, no. Mám 0. Zítra si koupím asi těch 400. Tak toto bylo pro dnešní video vše. Pokud se vám líbilo, tak dejte like a odběr. Zapněte si zvoneček a čuste.